Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z OMSI 2. Máme tady dneska Mercedes-Benz Intouro a máme tady mapu Středočesko. Dneska pojedeme linku 332, pojedeme tady z Netvořic od pošty a pojedeme do Neveklova. Takže jdeme na to. Tak, já už bych tady měl mít všechno připravený, takže si už jenom nastartujem. Je to autobus s manuální převodovkou, takže doufám, že mě to půjde, že mě to nikde nechcípne. Tak, můžeme odbrzdit. Už máme dávno čas odjezdu. Máme asi minutku zpoždění, ale to si myslím, že asi přežijeme. A já potřebuji asi dofoukat vzduch. A už by to mělo být. Dobrý. Byl tam trošku nedostatek vzduchu. Dobrý den. Zdravím. Dobrý den. Zdárek. Zdraví. Je, dobrý den. Sakra, dobré. Máte mokro na schodech. Dobré ráno přeji. Dobrý ráno. Dobrý den přeji. Tak, můžeme vyrazit. Všichni nám už nastoupili. Tak. Mapu Středočesko jsme už jednou jeli, ale... A skončili jsme, mám pocit, právě... Minule tady u té pošty, já si ještě tady navigaci s dovolením. Netvořice, pošta. Příští zastávka Netvořice, Tuchyně, rozcestí. Zastávka na znamení. Takže teďka pokračujeme zase od pošty. A jedeme teda, jo, tady ta křižovatka upřímně je strašně divná, protože auta, co mají přednost, tak tady prostě stojí, takže tady na to nebudeme nějak brát ohled. Tady totiž mám trošku takový zmatky občas, takže tu navigaci musím mít. Ona upřímně je tady fakt jako potřebná, jo, protože je tady strašně moc linek. Ale to si myslím, že už všichni jako víte. Jinak autobus je taky dostupný, nebo je dostupný skrze oficiální DLC na Steamu nebo na webu Aerosoftu. A upřímně myslím si, že stojí nějakých do 15 euro. Takže docela dobrá cena za takhle povedený model. Jedno auto tam je, ale to asi je tak pomalu, takže nás asi pouští. Tak, tady to před něho stihnem. Jo, takže ty modely jsou fakt pěkný a mohli jste si všimnout taky ikomáckýho skinu, nebo repaintu na tenhle autobus a ten už je vlastně součástí toho originálního balíku. Takže taky dobrá zpráva, že tam je i něco českýho. Takže právě na Středočesko se tady ten autobus úplně perfektně hodí. Tak tady si myslím, jo, tady jedeme doleva. Tak asi nás opět pouští. Díky. Jinak bych chtěl poděkovat touhle cestou taky za už více jak 340 odběratelů. V poslední době jsem vydával trošku méně videí, protože jsem měl dost nabitý plány v osobním životě, ale myslím si, že teďka už zase trošku do toho šlápnu. Jak si můžete možná na kameře všimnout, tak mám trošku nový setup. Mám tady jako hlavní monitor, tak mám úplně nový monitor. 2K-čkovej, 32-palcovej, takže monitor fakt super a druhý monitor právě využívám teďka, že tam mám to svoje původní logo, ale plánuju udělat takový reskin toho kanálu, ale to všechno časem uvidíte.
Takže jsem trošku i změnil pohled té kamery, takže teďka více víc zabírá vlastně ten můj stůl. Už to není soustředěný jenom na ten volant. Takže snad se vám to líbí. Maličko tady překáží ten mikrofon určitě, ale bohužel není moc kam, nemám ho kam jinam dát, ale myslím si, že to nevypadá jako úplně špatně zase. On totiž tady ten mikrofon od toho HyperXu tak je docela pěkně zpracovaný, hezky svítí, takže je to taková zajímavost v tom videu. Netvořice, Tuchyně, Rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Neveklov, Dalešice, Rozcestí. Zastávka na znamení. Jinak dneska to bude cesta pouze 20 minut. Jedeme do toho Neveklova, teda, jak jsem říkal. Je to jenom fakt pár zastávek, není to úplně nějak hrozně dlouhá trasa. Tak tady je jeden z mála úseků, kde asi zařadíme teda šestku, protože jinak to tady prostě moc není na to, aby jsme se tady projížděli 50-60. A tady přichází ta strašná křižovatka. Vlastně jdeme tady jakoby rovně, no, takže bychom tady asi teoreticky blinker dávat neměli. V zrcátku nic nevidím, ten zabočuje doleva, bohužel ten mnou projede, ale my to tady takhle hezky vytočíme tady na tu zastávkovou část. Tak doufám, že ten borec, já jsem totiž tu zastávku trošku přejel, takže si k ní ještě trošku zacouvám. A doufám, jo, už nastupuje, super. Dobrý den. Hej, tohle je taková jako nešikovná, no, prostě ta křižovatka. Moc mě to upřímně nedává smysl, nevím, jestli to takhle je někde v reálu u nás. Nebo je to čistě fiktivní křižovatka, ale no, teď tam taky nevidím, že jo. Proti směru nic asi nepojede, ale tady prostě nevidím. Neveklov, Dalešice, Rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Netvořice, Radějovice, Rozcestí. Zastávka na znamení. No a je to trošku změna. Už vlastně jsme s jedním Mercedesem jeli. A to bylo vlastně to Citaro. Ale teďka tady to Intouro. Já nevím ani, jak se to přesně vyslovuje. Ale to bude asi Intouro. No, asi jo. Takže tohle je trošku změna. Konečně máme nějaký další Mercedes na videu. Teďka jsem viděl, že vyšly Citara C2, takže ty nový na Steamu jako DLCčko, ale upřímně to mě nedává moc jako smysl, když jsou volně ke stažení od jiného autora a líp zpracovaný, takže nejspíš si to DLCčko jako nezakoupím. Netvořice, Radějovice, Rozcestí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Netvořice, Šetice. Hlášení tady v tom autobusu funguje bohužel teda automaticky. Jinak bych prostě ho použil úplně jinak. A ať jsem to teda zkoušel
jakkoliv, tak se bohužel nedá přepnout do manuálu. Je, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Netvořice, Všetice. Příští zastávka Neveklov, rozcestí Prchovka. Zastávka na znamení. To jsou tady samý rozcestí. A to jsem trošku... jsem si nevšiml z té zastávky. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Přeji dobré ráno. Teď mě to teda maličko chcíplo. Ona tady ta spojka, teda jediný mínus tak je ta spojka, no. Když já mám vlastně ten Logitech, kde prostě řadím manuálně, mám normálně pod stolem tři pedály. Neveklov, tak je to jako divný. Rozcestí Prchovka, zastávka na znamení. Příští zastávka Neveklov, Borovka. Protože ona ta spojka zabírá ve strašně malém spektru, strašně malém tom rozsahu, takže je to fakt prostě zvláštní. A dobrá je ta automatická brzda tady u toho autobusu taky. Dobrý ráno. Vlastně, když mám otevřený dveře, tak nemusím vůbec jako hlídat tu brzdu, no. Jakmile šlápnu vlastně na plyn, tak ta brzda se zase deaktivuje. A ještě tam jede auto. Tak ho ještě pustíme. No, tam jede ještě víc aut. Neveklov, Borovka. Příští zastávka Neveklov, Tloskov, správa a údržba silnic. Zastávka na znamení. Tak už nám zbývají teda, aspoň co vidím podle toho, podle té kasy, tak nám zbývají poslední tři zastávky. A šestku, aha, měl jsem mu tam. Aha. Takže poslední tři zastávky a bude to konec. Jo, pěkně. Doufám, že jsme tady neměli zastávku. Ale nemyslím si. To by se nebyla takhle bokem, ne? Doufám, že ne. Tady je hezký asfalt, takže tady to můžeme maličko rozjet. Správa a údržba silnic. No, nevím, jestli chtěl někdo vystupovat, ale myslím si, že jo. Dobré. Aha, tak asi ne, to se mi asi zdálo. Nevadí.
Neveklov, Tloskov, správa a údržba silnic. Zastávka na znamení. Příští zastávka Neveklov, Tloskov. Stejně jako tady se potkat kdekoliv jako s jiným autobusem, tak je to docela hustý, protože tady prostě vůbec není prostě občas kde se jako vyhnout, jo. A ještě kdyby jako v protisměru jel fakt autobus, tak by to bylo hustý, jo. Jo, ale tady ten model a ty zastávky, teď to je tak pěkný prostě ta mapka. Ale zdraví. Ráčko. Přeji dobré ráno. Tak a následuje naše poslední zastávka, což je Neveklov. Neveklov, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Takže já teď upřímně nevím, jak ta konečná tam vypadá. Já si myslím, že tam bude taková docela malá smyčka. Mám pocit, že to tak je, že uvidíme. Tam je docela těžký se otočit. Využijeme toho, že oni tady stojí, no jasně, musí se prostě teď rozjet. Tak, ty chvilku takhle stůj. Tak, výborný. Jo, určitě, no tak tady je ta taková horší smyčka, no musím to nějak dát. Asi tam budeme muset zacouvat. Tam je totiž takový jednoodstavný takový místo na zaparkování toho autobusu. Tak jenom vysadíme lidi a pojedeme vlastně tam na to místo. Vedle toho crossway. Počkáme a najedem si co nejblíž k tomu crossway. No, úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Tak ještě tam zacouvat. Jo, tak ta spojka je fakt taková na nic. A tady jsme tu cedulu si mohli vypnout, nevadí. Tak. Bacha, hned za tím místem je totiž sloup, takže do toho bych rozhodně najet nechtěl. Tak, já si myslím, že to takhle stačí. Takže zabrzdím. Můžeme to vypnout. Otevřu si dveře. A ještě si autobus trošku prohlídem zvenku. Tak, my jsme tady úspěšně teda zaparkovali, jsme tady krásně Neveklově, hezky nám to vyšlo, mohl jsem trošku blíž k chodníku, ale to asi nevadí. A tím bych dneska ukončil tohle video. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Autobus a mapu najdete ke stažení dole v popisku pod videem. Autobus je to jak zakoupení, není volně ke stažení, ale jak zakoupení na Steamu. A mapa, jak už sami víte, tak je volně ke stažení. Takže všechno budete mít dole v popisku videa. Já vám teda ještě jednou děkuju za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pro další videa dejte odběr. A já se s vámi dneska loučím a u dalšího videa zase ahoj.